Ano, teďka hezky natáhněte, co nejvíc, to je maximum. Takže já mám krásně dneska natažený loket. Ano. Na rozdíl od toho, jak jsem měl předtím takhle. Jo. Takže se to krásně povolilo. A už chodím jako... Rovně je i to rameno. I to rameno jako je výš. A skrčíte? Skrčím a ano. Hlavně natáhnu. Hlavně natáhnete do prostoru, že se dostanete. Můžu v podstatě ruku nahoru. A to dřív nešlo? To předtím bez pomoci nešlo. Dokonce. Takže já můžu, je to chvíličko, to má nejstabilní, ale já takhle sám natáhnu ruku a předtím jsem ji měl takhle. Dobře. A jak to máme dole? Zkuste vohnout prsty. Takhle. To řekl, že mám pozici zkoušenou takhle, kdy vlastně si pomohu narovnat trošičku a potom... Pak to jde. Potom jde, tenhle ten, ano, který... Dobře. Takže vy tu ruku nepoužívat. Používám ji, ale nemám ucho. Já můžu teďko vás... Přihrabovat. Teďko vás jako... Tak. A teďka zkuste natáhnout prsty. To vůbec nejde. To nejde. Jde prsty. Jako dobře. Ucho. Kde máme poleček? Poleček máme schovaný. Schovaný, ohnutý. Ten ještě. Ale... Natáhněte ukazováč. Natáhněte prsty, zkuste. A pěstičku. To je toto. Jako dobře. Zavřu, ale... A palec je tam takový ohnutý. Palec mě nešel vůbec, jako ten byl ve spazmu a jako takhle. Dobře.